Dámy a pánové, naším dalším hostem je Eva Perkausová. Eva Perkausová je vlastně moje kolegyně z televize Prima, moderátorka. Doufejme, dá se to tak říct. Doufejme v co? Vidíme se poprvé, ale kolegové v tom případě jsme, jestli to tak tvrdíte. No ne, tak jsme z jedné stanice, oba moderujeme. Ano. V Česku se moderování říká všemu. Ano. Akorát děláme každý jiný pořad. Ano. Já dělám pořad pro hodný a dobrý lidi. A já? No, vy děláte bulvár, za což vás pampu potrestá. Uh-huh. A vás ne? Ne, naopak, já, my jdeme s Jožou do nebe. On se naučil chodit včas a já ho tam povedu. Teď vám ukážu takový prostor, který zase máte vy, já tohle nedělám. Tohle já nedělám. Tohle jsou vaše fotky, myslím, pro Playboy nebo pro co? Mm. Tohle zatím nedělám. Ne. A plánujete? No, nedá. Že by v Playboyi zešíleli, ale ne, tak tohle samozřejmě je výborný. Jste s tím spokojená, když takhle se vidíte? Dnes už ne. Dnes už ne? Já si netvrdím, že ty fotky jsou nějak moc odhalené, ale no, už bych asi že nic takové nenafotila dnes. Jako dneska už by to už na vás bylo moc? Do toho... To zrovna ne. To je možná jedna z těch fotek, která je zahalenější, musím no přiznat, tohle, že tam je... No tak my bychom tady nějaký neodhalený nedávali. My jsme pořád pro hodný ano. lidi. To jste zmínil hned v úvodu. Podívejte. Taky jo, tohle je tak na hranici. No. No, a to dáváme lidem, aby viděli, ano. co se děje v pekle, ale... Jako ukázku. Co jsem si zrovna říkal? Já jsem nejdřív myslel, jestli to je fotka z přípravy na moderování Topstarů. To bylo samozřejmě ne, ale... ještě před Topstarem. To bylo ještě před Topstarem. No a tak další fotku nám dejte, my už to máme Ježiš, vykoukaný. Ježiš, kolik tam máte? No, teď máme 20 minut s fotografiema. No, oni tak, jak jsou bílí, tak je to takový, jako ano. to a vám to hromě sluší, ale vypadáte výborně, tak to je normální, že... Ale to jsou fotky, znáte to. Že fotky dokážou udělat člověka cokoliv. Já teda, tohle je zajímavý. Ano. To je třeba ten sport. To je Photoshop, to... ne? Není, ale dalo to opravdu práci. Ono to vypadá, že jsem to tam jako vymrskla hned, no, ale... Ono stačí, že vás vůbec lámala takhle... jsem se tam jako no, ale že to vůbec tak udržíte, tak asi to třeba nebylo dlouho, že jo? Ne, to šikovný bylo... fotograf, že to chytil přesně v ten tak. moment, ano, ano. než jste se skácela, ale i tak je to, i tak je, je to ohromný. Mně, kdyby se tohle stalo, tak mě odvezou do nemocnice. Do. No a bulvár vám vyhovuje? Jako myslím žánr. Já to nemyslím teď jako nadávku. Jako nemyslíte mě osobně, ale bulvár jako žánr. Jako, že tak, vám bych říkal bulvár? Ne, no. Já se do bulváru neženu určitě, nebo jestli myslíte mě jako reportér. Ne, ale tak to Topstar je bulvár, bulvární pořad, že? Ano. No, ano. Bulvár je žánr. Vyhovuje. No. Víte, co je na bulváru dojemný, to jsem si uvědomil, když jsem na to koukal. Ano. Bulvár strašně procítěně a tak citlivě řeší některý bolestný témata lidí, který krátce předtím sám způsobil. Já jsem si to zažila. Oni říkají takový, jaký to bylo, když jsi se rozešla s Jardou. Bolelo to? Jak jsi to snášela? Ty jsi musela k psychiatrovi pomoct. A oni do ní rvali tři neděli. Má couru Jiřino, chodí za hejbáti. A ona mu, oni jim to rozvrátějí ten život. Děti brečejí ve školách, posmívají se. A oni pak, jaké to bylo? Určitě už je ti lépe. První otevřená zpověď Marcely dnes ve 2020. Já bych se určitě osobně těch lidí neptala, jaký byl rozchod, ne to co já děti, vím, jaký no. byl rozvod, ale to, co mám předurčený, tak prostě řekne. Ale vy jste ta, co řekne, nemáme každý život pořád snadný, jak uvidíte na příběhu Marcely. Ano, třeba, ale je to pravda, nemáme nikdo snadný život. No a jaký to má dopad na váš soukromý život, když děláte takhle v Topstaru, jste v televizi? Velkej.
Co vám budu povídat velký, protože od té doby, co jsem vkročila do showbiznisu, tak jsem nečekala až tak velký mediální nátlak. Nátlak? Tak média si na mě trošku občas smysly ze začátku. No tak jiný topstáry se do vás pustili. Ale... že jste v tamtom topstáru? Já jsem počítala s tím, že když budu moderovat tento pořad, tak budu určitě středem zájmu médií. Ale opravdu upřímně nečekala jsem, že až takhle. A jak takhle? No, začaly vycházet články jeden za druhým, ale to byla pro mě jedna větší rána než druhá. No, prosím vás. A já bych s váma teď mohl tady udělat rozhovor, jak se z toho dostáváte, co vás nejvíc zraňuje. Prosím. Já už jsem to rozdejchala, ale, jo. Ale některé noci jsem určitě probrečela, co vám budu povídat. No tak to patří k tomu oboru. No, tak to mám se všem všude aspoň. No, ale tak na druhou stranu je to vaše volba, vaše štěstí, ano. Za to se taky ano. Takhle platí, že? A v tom to osobním životě tak vám to zase dává větší šanci, že jo, poznat někoho zajímavého. Samozřejmě chodí akce, nabídky, poznáte mnoho známých tváří, takže mnoho lidí, který jste i chtěl kdykoliv poznat a má to samozřejmě své plusy i zápory. Co doma na to říkají? No, tak když začaly vycházet strašně negativní články. A negativní články jaký? Když mě si někdo na internetu zadá do vyhledávače, tak tam je jeden negativní článek za druhým. Například? Tam není nic jiného než prsatá Perkausová. To není negativní. Špatně, ale jako jinak mě ze začátku bulvár neoslovoval. Tam nikde nebylo žádný tak jako normální oslovení. Tak mám to zkusit, oslovení. Že bych si to tam zadal no, teda. No jako prosím, zkuste to opravdu. Mě by zajímalo, co vám tam vyjde. Co mě vyjde, ale... A můžete najít nějaký jako mírnější článeček. Oni tady vždycky je Perkausová, ale když půjdu... Perkausová její přednosti. No, to je to, o čem mluvím. Tam nic jiného nenajdete asi. No a na tom není nic negativního. Já jsem Krausa jeho přednosti nikdy neviděl. Sexbomba Perkausová tverkuje? No. Já přímo netverkuju, ale no, když jsme natáčeli špatný, no. Top Star magazín na Kaperdách, tak jsem tam se snažila o něco takového. No, ale to na tom není nic negativního. Není. To už jsem asi u pátýho. Nežijeme v luxusu, bydlím s mámou a živím ji, Eva Perkausová. No. Tolik pozitivních zpráv jsem dlouho nikomu nečel. No tak co ale já jsem si vás taky zadávala. A jako byly tam i pozitivní, i negativní. Jo? No. Kdy jste si mě zadávala? Včera. Včera? Včera. Pozdě, ne? Ne, to... A poslední chvíli, ale... co? Ne, jak kdybych... Vy jste moc svědomitá, že jo? Ne, musím přiznat, že já opravdu jsem taková povaha, že všechno nechávám na poslední chvíli. No to vidím, no. No, tak vidíte to. Perkausová v hledáčku policie, místo jehel vězeňské papuče? No. No jehly ještě furt mám, že jo? Jako to mysleli tohle? Jo, takhle místo jehel, jako že dostanete vězeňský, no, to je taková metaforika chudáků. No bulvár. Jako jaký bude ten život ve vězení, že přijdete o ty boty, co no. Po nich toužej. Aha. Šance pro všechny nezadané pány, Perkausová je pořád bez chlapa. To je dokonce výborná zpráva. No. To je dokonce, myslím, i čerstvá. To máte, to je 21 hodin? No, tak dokonce. Čili byste sem přišla úplně čerstvá. Jsem se na vás připravila. I takhle, že jste se rozešla předtím. Teď jste byla v té Francii, že jo? Ano, na Bojárnu. Jsem byla ve Francii na Bojárnu. No. Bavilo vás to? Tady máme z toho ukázku. No, tvářím se, tady ještě v pořádku. Ano. Ano, a telefonovala jsi už někdy v zoologické zahradě v pavilonu hmyzů a plazů? Ne. Tak teď to zkusíme. Já tady mám klíč, který na tebe čeká, ovšem v případě, když správně odpovíš na mou otázku. Mohu začít? Tak. Člověku jsem dobrý druh, stvořil jsem mu džbán i pluh. Les mě živí, voda hubí, jen dát pozor na mé zuby.
Tak co? Ještě jednou prosím, otče Furo. No. Konečně v médiích. No, tady to máte. To je moje pravá tvář v médiích. Co vám budu povídat tady k tomu? To já jsem opravdu tu otázku vůbec neslyšela, protože jsem ji nevnímala. No to chápu. Já jsem byla opravdu v tranzu. To chápu. Takže výsledek samozřejmě, jestli jak to dopadlo, tak to se dozvědí diváci v televizi. No tady to vypadá výborně, to vám můžu říct. Jako to byl začátek, to byl začátek. A působíte velmi autenticky, to já mám jo. rád. Prosím vás, a ještě jedna věc, tak ono musíte mít taky dobrý zázemí, jak si bych řekl, informačně psychický. Jako ve vašem případě tady, anebo obecně? Vůbec, obecně. Ano. No, ale teďko, když tady píše bulvár, že jste bez chlapa, takhle vulgárně, co se stalo? No, tak to se stává v životě. Lidi se rozcházejí, scházejí, ale to nic je, akorát... Vy mě děláte vždycky tyhle kliše, ne. Nevíme, co ne. nás čeká, lidi ale se rozcházejí, scházejí. Rozešla to jsem si nechte do Topstaru, mě odpovídejte normálně, no. Rozešla jsem se a chci být sama, to je celý, chci mít klid, soustředit se na práci. Vy chcete být sama a mít klid, jo? No, po nějakou dobu určitě. Aha, a čím vás otravoval? To působil na vás jako blbá rozhlasová stanice? Ne, ničím mě neotravoval, ale no tak, tak asi byste nechtěla mít klid, kdyby vás ničím neotravoval. Ale tak od vztahu, tak od vztahu. To asi neznáte. Unavená od vztahu? nebyla jsem unavená, ale chci se soustředit na konkrétní věci. Prosím vás, já tomu vůbec nerozumím. Vy jste žila s nějakým partnerem a ty jste si řekla, my se Jardo rozejdeme, já se chci soustředit na některé věci. Umeju nádobí, vyperu, nebo jako co? Tak, jako... A v čem? Partner je tak, ta podpora? Tak samozřejmě po nějaké době odchází, takže to byl celý důvod. Co odchází? Ta láska mezi lidmi. Jo, takhle. Jakože ten vztah jaksi vyprchal. Ano. No jo, no tak to chápu. No taky, že se to stává. Ne, to se stává. Ne, taky mě to jenom zajímalo, jestli to nebylo způsobené tou vaší prací, že jo? To se nemyslím, že by ovlivnila práce vztah, doufám. To si nemyslíte? Mm. To si nemyslíte? Mm, tak proč by? Tak zkuste jít pracovat na poštu. Tam už asi ano. To uvidíte, jak se vám změní vztahy. I nápadníci budou jiný. Eva Perkausová. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou. Buď tady v divadle Arka, anebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.